Petra. A ty. A psycholog. A tam mají ty kamarád, vidíš, kam? Co? Jaký kamna? Nebo co to je ta růba? To je chvilka poezie. A ty čuráš nebo hle růby? Tam dopředu. No. Ahoj. Předvádě se. Vemí sebou, Páťo, večer. To mi myslím na masku, tak já si vemu to kimono. Ty vole, kimono. Já nevím. Já půjdu kimono a dám si pásku okolo hlavy, jak judo. Ty vole. Černý pásek, ty vole, to bude nejlepší. Ne, já mám zelený jenom. A obtiskli jste je? No. Jako zvítu. A já jsem byl docela dobrý, jako mě dokonce i zařadili do výkladního kroužku. Fakt jo. To byla náhoda nějaká, ne? Ty váš talent, kluku. To spadá, že jsem se tomu nevědoval. Pozor, steklina. No, tak. A teď oko moje jenom. Dobrý burčák. Dobrý burčák, hodně dobrý. Ale tak počkej, teďka teda udělej, že to je jakoby tvůj burčák a ty, že jsi ten sklep mistr, jo, který ho vychvaluje, tak řekni něco k tomu burčáku. Jako. Tenhle burčák tady už ty vole, je schovaný 20 let a je dobrý. Je dobrý, jo? Je super, pochutnejte pak. Koukám na to. Dírnu, tyjo. Kde? Tam. No, satelit. Ká to zdokumentuju, jo? No, pořádně. Krajina. Dáma. Těžko, já jsme nevzali na to špeka, ten by se sem. Jsi zahrál, tyjo. Fotbal, jo? Já hraju, ty. My hrajeme,